Přiznám se, že bez přečtení popisu od výrobce bych si s tímhletím nožem nevěděl rady, k čemu je určen. Zbraň v tom vidím i hned. Název volně přeloženo lví párátko taky svědčí o tom, že to není na hraní. No a dověděl jsem se, že je to vlastně zabijácký nůž jako záloha pro tichý profesionály. Pro tichýho profesionála. Jinak řečeno zabijáka. Nebo speciální jednotku. Rukojeť je širší než takhle je tenčí než takhle. To je zvláštní uchop. Už jsem u jednoho nože na to narazil, nepamatuju si, jaký to byl. Že už prioritně určený k bodání. On se má kousy obrannou špičku na konci. Velice tlustej. To v podstatě zahnutá dýka. A nebo ho můžete vzít na ryby. S tím se budou ryby dělat parádně. Tenká, úzká, robustní čepel. A ta 1095 bude skvěle nabrousit. Designérem je náš už velmi dobře známý pan Leo Espinoza. Kdexový pouzdro s velkým rotačním kovovým klipsem.